Máme velkou spotřebu v domě. Otázka číslo jedna, úspora. Samozřejmě částečná nezávislost na sítích. To byl asi ten důvod. Dům, kde jsou dvě domácnosti, ta spotřeba je celkem, nebo byla vysoká. Je tu i bazén vytápěný. Nakoupil jsem si ještě nějaký bloky baterií, který nabijím, protože přes den, když se vyrábí, tak samozřejmě se nespotřebovává, protože všichni jsou mimo domov, takže mám vyšší kapacitu baterií, která mi vystačí potom přes celou noc. Utáhne to spotřebu domácnosti a samozřejmě mi to teplný čerpadlo. Ty řemeslníci, kteří dělali to železo nahoře na střeše, to byly nějaký tři chlapci, ty byli opravdu šikovní a pracovití. Byl jsem s nima spokojený, ty byli fajn. A výborný teda byl montér, nějaký pan Ivan, nespomínám si na příjmení, to je opravdu šikovný chlapec, ten mi pomáhal potom s nějakým tím rozšířením a s vatroutrem, abych nemusel ty přetoky, které ta elektrárna vyrobí, abych nemusel dávat do sítě. Ty panely měly asi za 3 dny namontovaný a tu technologii potom ten pan Ivan, šéf montér, tak ten to měl asi taky asi za 2 dny. Nepotřebuje to žádnou údržbu. Samozřejmě koukám neustále do mobilu, jak to vyrábí, jak to spotřebovává, to asi každý, kdo má fotovoltaiku. A teď v tuhletu době, kde je takový to sluníčko neúplně jasný, je mírně pod mrakem, tak vyrábím, kolik tam je? 8 kW. 8 kW vyrábím, 900 W spotřebovává dům a 7 kW spotřebovává bazén. A baví vás to? Koukat do mobilu? Ano. Baví mě samozřejmě ta podstata samotná a baví mě to, jak manželku a dceru učím, aby prali a žehlili v ten správný čas, kdy se rozsvítí sluníčko, tak se musí roztočit i pračka se sušičkou. Měl jsem tady obchodník zástupců z více firem, ale oslovil mě obchodní zástupce pan Martin Nguyen a ten byl hrozně milej a ten jeho přístup mě tak dostal, že jsem to podepsal ze Schlieger. Vyrábí to dost, kdyby to mělo jít do sítě, tak já teda nerad pouštím ty přetoky, proto jsem si pořídil ten vatrouter, protože přijde doba, kdy za ty přetoky stejně nic nedostaneme, tak jsem se už takhle pojistil, že to, co vyrobím navíc, tak si spotřebovávám ohřevem bazénu. V těchto měsících mám nulový odběr nebo odebírám minimum ze sítě, všechno, co spotřebuju, si vyrobím. Jsem spokojený, funguje to a jsem rád, že to mám.